Ahoj. Ahoj lidičky. Viděli jste? Zrovna jsme se vrátili z nemocnice. Strašný úraz, jo. Hnedka ze startu, jo. Tyjo. Ještě pořádně ani nezatopila. A už normálně, tyjo, katastrofa, ne? No hrůza, jsem mi chtěl úplně brečet. No ale to je vyřešený, tohleto. A my teďka, dneska, tady máme dva pomocníky. Mám tady kluky naše dva. Takže nám pomůžou, nebo aspoň jsme si to mysleli, protože kluci už jsou pryč někde ve vesnici. No, takže to zbývá na nás. A my dneska budeme převážet štěrk. Jo? Tady zase máme venku nějaký zbytek štěrku. Takže si to tady budeme nakládat a budeme to vozit do budoucího dětského pokoje. No. Takže já tam teďka dám časozběr a jdeme vozit. No a až to navozíme, tak se rozhodneme, co dál podle času a podle toho, jak se nám bude chtít. Takže lidičky práce naplno jsou rozjeti. Nějaká snaha tady je, no. Ještě jsou malí na toho šanci. A mě tamhle ten. Ne. Ještě takový chcipáč. Ale něco naberou. No a to by bylo. Tady máme pěkně místečko. Takže můžeme teďka valinkou už zase jezdit až semka pěkně na nakládku. Protože už se nám dělá počasí, už to osychá, takže já už můžu zase suť odvážet k sousedovi, nemusím to vozit vlastně tady semka a pak to zase převážet, jo? No, takže to je splněno, tak se podíváme, kam jsme to vlastně namrskali, jo? Tak a máme tady v dětském pokojičku. Bylo tam toho teda víc, jak jsem myslel. Já jsem myslel, že tady uděláme jenom fakt trošku, ale my máme tak půlku, no. Půlku určitě toho zasypanou. No a teďka vlastně nám přepívá trochu času. Kluci nanosili cihle dobrovolně a rádi, že jo, samozřejmě děti. A budeme tady zazdívat, jo. Takže vlastně něco ještě zazdíme dneska a pak pojedeme pryč, no. A v příštím videu, když bude počasí, když nebude pršet, jo, tak začneme tady vlastně v té místnosti to ještě o 8 cm strhávat tu podlahu, no. No a to už bude právě ven. Dneska se to naloží na valinku a fik k sousedovi. No. A teď se podíváme, co nás čeká předtím, než budeme zdít kafičko. Hele, tady máme kafičko. A máme tady i sušenčičku. Kde je sušenčička? Ano. Takže si dáme kafičko, sušenku a jdeme pokračovat. No a my než si dáme kafičko a sušenku, tak já vám tam dám ten časozběr. Tak lidičky, zase kousek hotovýho. Tak je to tady
to s Verčou zazdíváme, no. Vlastně celý ty dveře zazdíme. No. A teďka už mizíme, protože už toho máme oba plný zuby. No. A příště... Příště tady sděláme ty cihličky, jo? Co tady máme, pár kousků. Ale musíme si dovíst kýble, protože tamhle ty kýble jsou prasklý, jo? Ty se za chvilku úplně rozsypou. A tyhle ty kýbličky, co máme, tak jsou zase malý, no. A já když to v tom míchám, tak to je prostě míchání úplně na prd. No, takže si na příště dovezeme větší kýble. Tady prostě sděláme ty cihličky. A nastartujeme bagřík a začneme vyvážet. Když teda bude počasí, jo. Jako když napadne sníh, tak asi toho moc neodvezeme. Nebo když bude pršet, ale když bude hezky, tak tady začneme s Verčou strhávat a 8 cm ještě ubereme. A tady dole vlastně je trubka, takže tu trubku bychom protáhli až ven. Takže tady je Instagram, tam mě můžete sledovat. Co tvořím, co vytvářím, co dělám zrovna. A to je pro tohle video vše. Takže zase, komu se to líbilo, palec nahoru. Pište komentáře, dávejte odběry. Ahoj. Ahoj.